Dobrý den, dnes si v našem vzorovém studiu ukážeme použití nátěru Weberton Elastic. Proč Weberton Elastic? Protože je tento nátěr extrémně pružný. Ale nejenom to, tento nátěr navíc disponuje vysokou odolností proti růstu řas a plísní na svém povrchu. Weberton Elastic se používá v kombinaci s podkladním nátěrem Weber Podklad A, který nejdříve naředíme jeden díl podkladního nátěru Weber Podklad A a 8 dílů čisté vody. Podkladní nátěr nanášíme ve stejnoměrné vrstvě válečkem, štětcem nebo malířskou štětkou. Fasádní nátěr nanášíme na zaschlý podkladní nátěr fasádním válečkem ve dvou vrstvách. Druhou vrstvu nanášíme na dokonale vyschlou první vrstvu. Pro nanesení do míst, kam se s válečkem nedostaneme, použijeme štětec nebo malířskou štětku. Fasádní nátěr má vysokou krivost a díky málo špinivému povrchu je odolný proti růstu řas a plísní. Nátěr umí velmi dobře přemosťovat mikrotrhlinky v podkladu. Pro demonstraci pružnosti nátěru Weberton Elastic jsme si připravili dva proužky fasádního nátěru. Bílý proužek je vzorek běžného fasádního nátěru. Béžový proužek je vzorek pružného fasádního nátěru Weberton Elastic. Oba dva proužky jsme na jedné straně přilepili k podkladu lepicí páskou. Ve vzdálenosti 10 cm od hrany lepicí pásky jsme na obou proužcích nakreslili fixem čáru, abychom na přiloženém měřítku mohli kontrolovat protažení obou vzorků. Oba vzorky jsme současně napínali. Bílý vzorek běžného fasádního nátěru se přetrhl již při malém protažení. Béžový vzorek fasádního nátěru se naopak nepřetrhl vůbec. Na přiloženém měřítku je vidět přibližné protažení jednoho i druhého vzorku. Weber. Staráme se.